Takže ta zkušenost, kterou každý z nás každodenně podá o věcech mnohých, neuspořádaných a chaotických, nám ve skutečnosti mluví o něčem, co je jednotné a co za tím domněle chaotickým označuje hluboký řád. Budeme mluvit o Patočkovi, tak první věc je ten, že to je myslitel, jeden z největších, kterou jsme tady měli, zejména ve 20. století, prostě jsme tady většího neměli. Když vznikla ta charta, tak my jsme měli ty různé přípravné schůzky předtím, než to vybuchlo a přišel někdo s nápadem, že jedním z těch prvních mluvčích by mohl být právě on. Patočka měl před domem ostrahu a bylo cítit takový tlak. Těch výslechů, myslím, neměl mnoho, ale byly velmi únavné, dlouhé. Žít je to režit six fois, depuis une fois pendant 10 heures. O úmrtí profesora Patočky přinesly zprávu skutečně všechny světové agentury. Vyšlo to v řadě světových deníků, velmi významných televizních stanic a tak dál, takže tohle to samozřejmě pro ten režim bylo velmi nepříjemné. Ta věta tolikrát citovaná a obehraná, ale stále silná, že jsou věci, pro které stojí za to žít, a že to jsou ty samé, pro které stojí za to umřít. To myslím, že je velký motiv evropských dějin a myslím, že je správný. Myslím, že on nakonec interpretoval to pojetí oběti tak jak svým životem vlastně, tak jak si to pak, jak si to filozoficky připravil. Přece právě, že filozofie se tedy zachycuje a dokazuje skutkem. Jak jsem nedávno říkal, když jsme se spolu bavili, ta filozofie toho přístupu k těm portrétům byla následující. Ukázat vlastně filozofa v jeho přirozeném světě a udělat tam vlastně představu vazby mezi jeho dílem a prostředím, které ho obklopovalo.
Ze začátku samozřejmě šlo o to vytvořit určité polohy věcí a situací, ale nakonec s odstupem času vyniká to, že to je vlastně příběh, protože se tam vlastně děje nejenom ta cesta, vychází od něj, jde to tím prostředím, kterému bylo důvěrně známé, a vrací se to zase zpátky k němu, ale během té cesty se dějou věci. Já už jsem vám říkal, že když jsem zvolil panu profesorovi Patočkovi vlastně připsal ty malé hry, a ne malé hry, 60 nám, jak to vyšlo skutečně přesně na jeho narozeniny, to víte? No to opravdu vyšlo přesně 1. června 1967. Přesně, to byl velikánský podnik, jak je to možný, že to takovýmto způsobem vlastně se sešlo. Jan Patočka se narodil 1. června 1907 v Turnově. Jan Patočka společně s tatínkem Josefem. Patočkova matka Františka, rozená Procházková, v kostýmu Michaely z Carmen. V roce 1925 se Jan Patočka imatrikuluje na Karlově univerzitě v Praze na romanistice, slavistice a filozofii. O několik let později studuje ve Francii a v Německu u největších filozofů své doby, u Edmunda Husserla a Martina Heideggera. Byl v Paříži, kde slyšel přednášku nějakou Husserlovou, a nebo přednášky, které on tam měl, a toho tak zaujalo, že tedy proto chtěl do Berlína. No a potom dostal Humboldt Stiftung ve 30. letech na začátku a přijel do Německa, bohužel zrovna ve chvíli, kdy se tam chystal ten strašný převrat, a byl tam vlastně v době toho strašného převratu. A dostal se k Husserlovi přes asistenta Husserlova Eugena Finka. Později Patočka uvádí, v Paříži jsem se setkal s velkou filozofií a v Berlíně jsem se spolitizoval. Tak si říkám, že takový klíčový rok k Patočkově osobnosti je ten nešťastný rok 1938. Pro Patočku to byl otřes, protože on patřil k těm, kteří byli přesvědčeni, že není možno se vzdát bez boje. Po válce byl docent Karlovy univerzity, vrátil se teda, přišel v 45. zpátky na Karlovu univerzitu jako řádný docent, a no, přišel vítězný únor a tatínek vyletěl mezi prvními. Tuto krizi řešit ústavně, demokraticky a parlamentárně. Po politických čistkách v roce 1948 je Jan Patočka vyhozen z pražské filozofické fakulty. Je mu znemožněno veřejně přednášet. Nastupuje na pozici vědeckého pracovníka nejdříve do Masarykova ústavu, pak do pedagogického ústavu a nakonec i do filozofického ústavu.
Zabývá se například Masarykovým odkazem, Komenským či překladem a interpretací Hegelova díla. Patočka nikdy nechtěl být pouhým historikem filozofie. On chtěl být interpretem, který dá život tomu, co bylo už minulostí. To je něco jiného. Historik vlastně to ukládá do muzea. Proto se Patočka zajímá o kulturní a politické dění a přednáší na bytových seminářích, čímž pokračuje ve své pedagogické činnosti. Myslím si, že on v této činnosti takové těch podzemních univerzitách, že on našel určité naplnění a že ho to oživovalo, i když samozřejmě také unavovalo, protože to bylo vždycky někde jinde, žáků tam bylo vždycky omezený, nebo z těch lidí, kteří se o to zajímali, byl jenom omezený počet, tam se nemohl vejít jako do posluchárny. Je něco společného všem. Nepřátelé jsou k sobě nejvíce vázáni. Nepřátelství je takovým hlubokým příkladem ty vázanosti protikladného soudu. V roce 1968 dostává Jan Patočka téměř po 20 letech opět možnost vyučovat na filozofické fakultě. Porážku pražského jara neviděl jako definitivní porážku, nýbrž jako ústup, a jednou říkal, ústupový boj je také boj. Jde o to, abychom dovedli najít správnou taktiku a správnou strategii toho ústupu a věděli, které pozice se musí za každou cenu udržet. Proto také potom jeho angažmá v Hartě 77. No ještě jsme dost daleko. Pozor, auto. Jediná cesta, která k jiné mysliteli, je ta cesta to odlišení těch různých cest. Té cesty, na kterou vůbec nelze vstoupit, která nic nevydává, a té cesty, na které je možno se setkat přinejmenším s těmi znameními, která nám říkají něco o tom jest. No, tak jsme v Tomanově ulici a tady Patočka bydlel, když svůj byt přenechal dětem, speciálně teda Františce, jejíž manžel je Jan Sokol. Na té cestě se setkáváme s mnohými sejmata, tu je on to, sejma znamená znamení. Pojďte si na Herakleita, ano, kde také se říká o tom, kdo vlastně ví do hloubky pravdu věcí. Ten nevypravuje, ani zase neskrývá klamně, nýbrž naznačuje tak, aby ten náznak nás dostal na cestu myšlenek. Je dobrý tady hrobeček bývalé lavičky. Teď jsme byli novou a hrobeček tady nechali. Tak tady jsme měli pak s Patočkou ty semináře po roce 72, když přestal působit na fakultě, protože dovršil 65 let a tenkrát pohotově využili toho zákona o tom, že
v 65 je možno profesora poslat do penze, ale samozřejmě bylo možno ho taky nechat dál fungovat, když byl při smyslech, ale to se nehodilo, takže Patočkovi dali výpověď a poslední přednášku měl, myslím, den předtím, než měl přesně těch 65 let. On měl 1. června narozeniny a ta přednáška, myslím, byla posledního května. Takže to skončilo. A jaká je vlastně podle Patočky podstata našeho světa? Odpověď na tuto otázku najdeme například v jeho kacířských esejích z filozofie dějin. Základní zkušenost 20. století je válka. No, jaká je ta základní zkušenost války? Je, že musíte ubytovat život. Ale oni vám říkají, my vás ženeme na ty jatka ve jménu všichniho dne, aby mohl pokračovat ten váš krásný den, kdy chodíte do práce a šetříte si na auto. No, toto je mír. Ve jménu tohoto míru vy musíte do té války. Musíte bojovat a vydržet ten okamžik, to tváří v tvář, té smrti. Toto je struktura 20. století. Že ve jménu mírových dní je třeba vést válku. A Patočka říká, ta Patočková idea je, že se musíme osvobodit od toho míru především. Protože dokud budeme věřit v ten mír, musíme myslet i noc, říká. No, že musíme myslet i z noci, nejenom ze dne. Významným pojmem Patočkovy filozofie je pojem péče o duši. Víte, péče o duši, péče o duši, péče o duši. No. Ano, to je ono. Ty knížky, to je takový trošinku. Kdyby člověk dokázal mít jenom ty, ke kterým se opravdu vrací. To bych měl takovou malou knihovničku. Starost, ten zájem o ty své žáky. No, to myslím si, nebyla jenom starost o ty žáky, to bylo starost o člověka vůbec, víte. A ten se konkretizoval v těch žácích. A to byla ta péče o duši. Péče o duši ovšem není jenom péče o sebe sama. Samozřejmě, podle Sokratovy předlohy, péče o duši sama ustavuje duši. Duše, která o sebe nepečuje, tak ta jakoby zanikala, byla zjizvena, říká Sokrates. No ale ta péče o duši, aby tu byla jako péče o duši, tak je péčí o mou zodpovědnost ve světě a tedy i o svět jako takový. Je to vlastně péče o duši, je péče o to, co je ve světě podstatné a důležité. Péče o duši není jenom, neznamená, jak by si dnešní člověk myslel, neznamená nějaký, jako máme bodybuilding, tak nějaký soul building, jako nějakou péči o svoji duši, o její, to čemu Hegel říká, krásná duše. O to tam vůbec nejde. Ta péče o duši znamená, že ty veřejné věci mohou dobře fungovat jenom tam, kde všichni vědí, že se mají starat o své duše. To znamená myslet nejenom na volební období nebo na okamžitý prospěch, ale že se musí i ta politika konfrontovat s něčím, co je dlouhodobé, ne-li dokonce věčné, by řekl Platon. Tak tohle to do té charty určitě Patočka přinesl a ty jeho texty, které v těch několika týdnech nebo měsících Charty napsal, tak ty to, myslím, krásně dokládají a taky se těší poměrně velké pozornosti. Ovšem vzniku Charty 77 předcházela perzekuce mladých umělců a hudebníků v roce 1976. Trnitá bývá cesta vzhůru, a kdyby se Ivan Jirou, Pavel Zajíček, Svatopluk Karásek a Vratislav Brabenec nedopustili trestného činu výtržnictví, a kdyby se právě toto výtržnictví nehodilo do krámu vrstce zaprodaných provokatérů, byli by bez reklamy dodnes. Tak
tepla DG307. A na závěr zaplať plastik Biblioteky Univerz. Jenže nejde vůbec o vylhanou kachnu ani o rock'n'roll, ale o záměrnou politickou a nepřátelskou provokaci, navíc příhodně načasovanou. Proto tak zostra uhodila loni na podzim do činelů západní propagandistická kapela. Byla to aféra Plastic People, známá aféra, která nás pobouřila všechny. Bylo zadrženo a posléze uvězněno víc než 20 mladých lidí, kteří souviseli převážně se skupinami Plastic People, The Universe a DG 307. Takže svátě dostudovalej farář, Magor dostudovalej konzistorik, já nedostudovalej teolog a Zajíček nedostudovalej architekt. Takže to se ta prohnila inteligence, jako, která chce narušovat jako klid to budování toho socializmu. Šlo o problém hlubší, jestli mají oni, ti, kteří tu hudbu dělali, jestli mají na to právo ji dělat a provozovat. Sváťa a já jsme dostali 8 měsíců, Zajíček 12, Magor 18. Oslovili jsme tedy i pana profesora Patočku. Přišel k nám na návštěvu, seznámili jsme ho s tou problematikou zásadní, seděli jsme v obývacím pokoji s mým manželem a pustili jsme mu jako ukázku nějakou skladbu z Plastic People of the Universe. Je konec, nebo se mi to jen zdá. Profesor chvíli poslouchá, pak říkal, no, není to zrovna hudba dle mého vkusu, ale samozřejmě shoduji se s vámi v názoru, že mají právo na svoje svobodné umělecké vyjádření a že nemají být pronásledováni, tudíž jsem ochoten tu petici za jejich propuštění a ukončení této perzekuce podepsat. Proto se tak hřbitě chopili taktovky staří známí dirigenti Kohout, Havel, Patočka Černý, Mlynář a další. Úmyslně živili senzaci a rozmíchávali lživý humbuk. Touto kampaní už kypsili na západě půdu pro nový antisocialistický pamflet, který se právě sepisoval. Všechno je politické, třeba to politizovat. Odpolitizování je vždycky ideologie. A takový manažer naditý do těch modrých šatů a s tím blbým výrazem tváři, kterým říká, to je nepraktické, na vás volá, to k ničemu není. Tak tady už, když vám řekne, to k ničemu není, tak vlastně shrnuje základní motiv utilitaristické filozofie. Ne? Takže nesmíme se nechat nikdy podvést v tom, že existuje nějaká filozofie, která není politická. Polemos, jak říká Patočka, je základem všeho a je základem samozřejmě i filozofického myšlení. Od samého počátku byla filozofie politická. No, byla politikou vždycky, jistým se vás myslím. A ve jménu čeho filozof filozofuje? To nedělá pro své vlastní potěšení. On to většinou dělá proto, protože nemůže jinak. A nemůže jinak proto, protože zoufale vidí, jak něco chybí. Někde je trhlina, někde je díra, někde to nehraje. A to jsou místa, na které on se snaží zaměřit a rejpat do nich.
Filozofie, která není kritická, není filozofie. Je strašnej čas, je strašnej den. Je sluncu v půl noc proměněn. V roce 1975 byla podepsána mezinárodní Helsinská dohoda o dodržování lidských práv a svobod, která do československého právního řádu vstoupila o rok později. Slib, ke kterému se dohoda zavazovala, však zůstal jen na papíře, což podnítilo vznik Charty 77. Charta má tři, měla tedy i tři mluvčí, kteří se po roce střídali a šlo o to, aby to byla taková vyvážená určitá sestava. No, mně se ten nápad s Patočkou ohromně líbil, protože vím, že to je opravdu, že to byla osobnost sjednocující a tedy integrující, charismatická, která mohla tam sehrát svoji roli a vdechnout té chartě určitý takový duchovní rozměr. Patočka tu roli pojal filozoficky. Patočka se tady dovolal Kantova pozdního spisu, ve kterém Kant formuluje jako mravní povinnost lidskou bránit se proti křivdě a tím bránit i ty druhé. Jan Patočka se role mluvčího charty zhostil naplno, ale tušil, že to může být riziko. No, to samozřejmě věděl, ale počítal spíš s vězením. Samozřejmě věděl, on se s námi dokonce rozloučil o Vánocích předtím. Řekl, že už to nebude mít na rodinu čas. A taky teda moc už neměl. Pár lidí a já byl mezi nimi, jsme ho zrazovali od toho, aby vlastně takhle s otevřeným hledím do té politiky šel, aby, jak se říká, na ten už nabije. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonsoir. Prague ressemble à n'importe quelle ville, avec en plus son charme, son décor ou ses places historiques. Ce calme, ces jeux apparents cachent mal un bouillonnement intérieur et clandestin, je devrais dire souterrain. C'est l'effet de la charte 77 qui réclame le respect de la constitution de Prague et l'application des accords d'Helsinki en matière de liberté. To si umíte představit, že jo? Tak to bylo prostě 240 lidí a teď to vzbudilo nějaký ohlas, lidé se hlásili, chtěli se k tomu přidat. No a teď třeba Patočka měl takovou zásadu, že jako myslel na osudy těch signatářů. Takže řadě lidí ten podpis rozmluvil, zejména studentům. Zásadně, pokud vím, nikdy nevzal podpis od studenta. A celé řadě studentů to rozmluvil, až jim řekl, jako co by to máme dělat my a vy máte studovat a koukat, aby jste se mohli taky pak do něčeho pustit. Že? Ale ne, že se necháte vyhodit ze školy pro takovouhle věc. Kolem ty charty on obcházel řadu našich kapacit vědeckých. Zcela marně. Myslím, že toho teda velice mrzelo. Ale oni byli prostě jenom možná zkušenější, možná chytřejší, v každém případě obratnější. Někdo mě ukázal protokol výslechu Patočky, když se ho ten Estebák ptá, proč to děláte, pane profesore? A on říká, protože by to neudělal nikdo jiný. Toto myslím, že
ten Patočka v té chartě do té charty projektoval. Nous mettons notre espoir non pas dans des changements spectaculaires, des changements des lois, de constitution, etc. Mais dans le changement de la façon de procéder des autorités. C'est ça. Nous serions satisfaits si les autorités prenaient vraiment garde à répondre à toutes les pétitions, aux demandes pour lesquelles on délai légal est statué et qui ne reçoivent jamais de réponse actuellement. Dnešní setkání navazuje na tradici, kterou spolu zakládali velcí pokrokoví básníci a spisovatelé, s vědomím, že Leninovo srdce bije a měří dobu. Tady ten snímek si myslím, že je naprosto unikátní. To je setkání představitelů Charty 77 28. ledna v kárně Slávie. Vznikl ve stejný den, kdy se odehrála proslova anticharta v Národním divadle. Jednalo se o mimořádnou sešlost. Na té fotografii vidíme Františka Krígla, Ludvíka Vaculíka, Rivu Kríglovou, Irena Dubská, manželé Kohoutovi, Zdeněk Mlynář, profesor Patočka, celý ten výjev vlastně sleduje příslušnice STB, která to fotila patrně z nějakého kamuflu v zapalovači. Kavárna Slávie je vlastně naproti tomu Národnímu divadlu a signatáři charty byli překvapení, že dopoledne se tam začalo objevovat poměrně hodně jejich známých a přátel, kteří ovšem mlčeli a nikdo z nich se k ním nehlásil. Potom ve stejnou dobu najednou zmizeli a večer ve zprávách se všichni dozvěděli, že se odehrála anticharta. Pohrdáme těmi, kdo v neskrotné píše nebo dokonce za mrzký peníz se kdekoliv na světě. A také u nás se našla skupinka takových odpadlíků a zrádců, odtrhnou a izolují od vlastního lidu jeho života a s neúprosnou logikou se stávají nástrojem antihumanistických sil imperialismu a v jejich službě hlasateli rozvratu a nesvárů mezi národy. Příslušníci STB byli rozmístěni vlastně v okolí bydliště profesora Patočky. Tady vidíme čtyři vozy, jsou to takové ty broučci, kteří tady jsou nakreslené. Koordinační místo pro to sledování byl takzvaný opěrný bod, což byla většinou 1203 Škodovka, ze které potom dostávali ostatní příslušníci STB v dalších vozech, nebo případně pokud někde stáli na v okolí pokyn, že profesor Patočka vyšel a začínali ho sledovat.
1976 hörte, das war Anfang 1977, dass er verhört wird, viel verhört wird, rief ich ihn an und fragte ich, ob ich etwas unternehmen soll. Ich dachte, das wäre ganz schön. Dann habe ich zuerst eine Unterschriftensammlung gemacht und nach der Botschaft geschickt. Da haben die Verhöre aufgehört. Das sind der Protestbrief aus der ganzen Welt, als Patočka so viel verhört wurde. Alles Professoren von der ganzen Welt. 150 Unterschriften. Die Výslechy byly vždycky v rukavičkách a neměli žádný zvláštní cíl, jenom toho člověka vlastně zastrašit a eventuálně ho jako uondat nebo unavit. A ta strategie je stará, dobře známá, sedí jeden hodný a jeden zlý, střídají se. I v těchto situacích velice kritických vždycky dokázal hovořit podstatně. Tím slovem podstatně rozumím nikoli jen pro foro interno, pro tu situaci momentální. Vždycky to mělo ještě další rozměr, nebo často to mělo další rozměr. On měl za to, že tihle ti lidé přece jenom, ne všemu, ale přece jenom mohou na určité věci slyšet. Vždycky říkal, že když proti sobě vidí člověka, který se ho zeptá, takže on mu tu věc musí vysvětlit. Jenže oni to na tohle hráli a vždycky si to nechali vysvětlit a začali znova to samý, jako kdyby se nic neřeklo. Takhle tohle dělali s několika lidmi, co tak jenom vím z vyprávění. A to je skutečně pro takového člověka jaksi zničující scénář, protože on vlastně, ačkoliv proti němu sedí člověk, tak on má pocit, že mluví do zdi. Prvního března 1977 se Jan Patočka setkává s holandským ministrem van der Stoelem, čímž ale nastává radikální zlom ve vztahu mezi ním a státní tajnou policií. Charakteristické bylo to, že vyhledal holandského ministra zahraničí van der Stoela, který byl tady samozřejmě taky ostře sledován, ubytován v hotelu a navštívil ho a hovořil s ním. To byl obrovský riskantní krok už tehdy. Jenomže mělo to tu chybu, že Patočka v té době měl akutní bronchitidu a vlastně měl ležet v posteli, měl teplotu, ale jenomže když viděl, že přišli ti novináři a že se naskytá takováhle situace s tím ministrem zahraničí, no tak pochopil, že to je jedinečná náležitost. To byl ve svém živlu, protože chtěl prosadit to, co předtím dělal vlastně inkognito. A jemu ve velmi střízlivé podobě přednesl základní požadavky charty a tím vstoupil vlastně na mezinárodní diplomatické pole. Tím samozřejmě na sebe poštval maximální aktivitu té státní bezpečnosti, kde vlastně už neměl oddechu a soukromí. A šlo hlavně o to, jak si tu chartu obhájit směrem do zahraničí. A v tom směru to, myslím, mělo veliký efekt, proto také ta policie byla tak, nebo ta strana byla tak podrážděná z toho, protože to skutečně na západě mělo velký ohlas. Slyšel jsem několika stanic, kde vysílali všelijaký záznamy z toho, tak to jistě efekt velký mělo. En ce moment, Daniel Bilalian, la police est en train d'interroger le porte-parole de la charte 77, le professeur Patočka, ce vieux monsieur que le ministre néerlandais des Affaires étrangères a reçu dans son hôtel au cours de son séjour à Prague.
Aber dann, als der holländische Außenminister van der Stoel kam, haben sie wieder angefangen, da haben sie ihn ja verhört, bis sie ihn umgebracht haben. Und daraufhin habe ich dann diese neue Unterschriftensammlung getan und auch nach Prag geschickt. Prague, ce matin, Jan Patočka, l'un des porte-parole de la charte 77, est mort à l'hôpital où il était en traitement depuis une semaine. Le philosophe tchèque avait été interrogé par la police il y a 10 jours. Un interrogatoire épuisant qui avait duré 11 heures, pendant lesquelles des moyens de pression psychologique avaient été employés contre Patočka. Très fatigué, le philosophe avait connu une défaillance cardiaque et ses médecins lui conseillaient un long repos. Il avait 69 ans. Já jsem na jeho pohřbu nebyl, protože mě STBáci sebrali ještě dřív, než jsem tam stačil dojít a poslali mě domů, ale to je jedno. Přišel jsem zadem a dostal jsem se na hřbitov jaksi boční brankou, nikoli tou přední, no a tam už bylo hodně lidí. Jo, tohle právě byly přesně ty STBáci, který tam postávali teda všude kolem. Zdi hřbitovní byly rozestavěny kamery. To bylo takový to video, který bylo kabelem spojený s tou taškou přes rameno. Nad námi tady úplně nahoře, vlastně teď, když byste úplně šli nahoru, tak vlastně v takových 50 metrech byla helikoptera, která dělala děsivý randa, daleko větší než ty motorky, které přicházely tady z markety. Ty fízlové opravdu chodili tak jako půl metru za mnou, jo. A když mě potom teda sebrali, tak měli naprosto přesně spočítáno, kolik jsem vyfotil snímku. Oni věděli prostě, kolikrát jsem zmáčkl spoušť, jo. To bylo neuvěřitelné. Musím říct, že v tu chvíli jsem si řekl, no můj ty bože, to je přece muzika, jakou hned tak někdo na svém pohřbu nemá. A v tu chvíli zároveň jsem si ještě doplnil, to jsou vlastně varhany. Varhany, které jaksi nechtě hrajou mu na poslední cestě a připomínají, v jaké situaci jsme. To byly varhany, které zároveň svědčily. Já už jsem byl takový lehce hysterický a viděl jsem tam tátu a říkal jsem mu přesně, tati, co mám dělat, jako za mnou furt tady chodí a prostě teď jako ten film musím to nějak schovat, jo. A odepnul jsem celou tu kazetu teda, jako která byla poměrně veliká s tím filmem a táta říkal, no tak to nějak uděláme, tak to tady někomu dáme, prostě teď jsem tam stála, tam ta sestra Markéta, táta, já a kolem nějaký lidi a šel tam Nikolaj Stankovič a táta ho tak jako přitáhl a teď jako tak jsme si tak různě jako s tím filmem jsme tam nějak šachovali, až jsem ho jako vsunul tomu Nikolajovi vlastně do kapsy a pak jsme se zase v tom davu nějak tak rozptýlili, takže sebrali toho tátu, Markétu, mě a ten Nikolaj prostě odešel i s tou kazetou. Což bylo jako úplně přízračný. On opravdu jakoby téměř symbolicky potvrdil tu svoji ideu, že občas, když jde do tuhého, je třeba jít na doraz a riskovat jakoukoliv oběť a o něho opravdu svým způsobem utrápili, že ano. Mně teď ještě napadlo, že vklad
profesora Patočky pro Chartu podle mého mínění je samozřejmě v jeho smrti, v jeho oběti. Když někdo položí svůj život, tak je trochu nemístné přemýšlet o tom, co by mohl udělat, jestli to vyplatí nebo nevyplatí. Já myslím, že to byl veliký signál, který dal té společnosti. Podobně, jako jsem to prožíval u smrti Jana Palacha, že je tady někdo, kdo si váží toho, aby se společnost mravně neskřivila. A pro mě ten jeho vklad byl vždycky důvodem k tomu, abych se cítila prostě být artistkou. Co vám na to řekl Láďa? No, já jsem to už říkal několikrát, že si je zcela chybné pokoušet se přibližovat Patočku lidem tím, že se dává důraz na tu jeho smrt. Jo, to je to určité zatížení, možná křesťanský. Po mém soudu je to vlastně nekřesťanský. Je to pohanský vlastně, ale mezi křesťany je to běžné, že se vzpomíná hlavně na Ježíše na kříži. A proto, když někdo je upálen nebo aspoň vyhnán do emigrace, a nebo upálí se sám, tak v tu ránu prostě všichni jihnou a mají dojem, že je to lidská velikost. To je hrubý omyl, prostě je to nuda umřít v posteli. Všichni velký vojevůdci chtěli umřít v bitvě. Sehrál nějakou roli v určitý době pro nás studenty. Ale ta role není jenom odvoditelnost toho jeho díla. Je to role odvoditelná společnosti. My jsme potřebovali takovýho člověka. Z části jsme si ho tedy taky vytvořili a zmytizovali. Podobně jako Masaryk nebyl přece, to se, ta společnost si ho vytvořila, ten mýtus. Je voudrais souligner surtout le cas de Václav Havel, le dramaturge, qui est bien connu dans le monde entier et qui, comme nous entendons, doit être inculpé d'espionnage ou des choses de ce genre. On chtěl jakoby svým životem stvrdit to, co teoreticky učil celý život, že vždyť vlastně on po celý život psal, někde přednášel, ale vlastně kázal cosi, co nepředvedl fyzicky, že a jakoby on cítil, že přichází věk, kdy je třeba to stvrdit a spečetit činem. Že takhle já bych si aspoň to jeho rozhodnutí vysvětloval. Nebylo to rozhodnutí, jak jsem řekl, nikterak jednoduché. Že on chtěl něco udělat a nebylo jeho cílem, aby přišel život. To v žádném případě. Takže spíš by to byla taková jako v tom kus takové schody okolností, který to mohlo možná třeba i dopadnout také jinak. A to nebylo v jeho rukou, takže jako kdo chce, může mluvit o oběti, ale myslím, že Patočko by se spíš trošku kroutil, to někdo řekl. Patočkovo dílo, respektive jeho část, je dnes přeloženo do více než 20 jazyků. Nejživější je ve Francii,
kde smysl Patočkovy existence vyjádřil významný filozof Jacques Derrida těmito slovy. Co ale znamená výraz přinést, dát smrt, donné la mort? Jak se dává smrt? Jak si dát smrt v tom smyslu, v němž donné la mort znamená zemřít a převzít odpovědnost za svou smrt? Usmrtit sebe, avšak právě tak se obětovat pro bližního. Zemřít za jiného, a tedy možná dát si život právě tím, že si dám smrt. Že akceptuji danou smrt, jak to dokázal způsobem ovšem odlišným od Sokrata, Kristus a jiní. A svým způsobem snad i Patočka.